Na Petříně si vydařené nedělní odpoledne užili všichni bez rozdílu. Na vyznačené cestě na děti čekala nejrůznější překvapení, ale i výzvy a úkoly. Pravda je dobře nebo špatně, když se říká pravda? Dobře, tak na pravdu můžeme stoupnout. Na pravdu můžeme? Tak pojďte vy, ne. Letíme na pravdu. Pekelný let a je to. Děti plní nějaké vědomostní soutěže, třeba u spolku hradčanských včel, kde jim budou i poučeni, co to včely jsou u pravých úlů, které tady jsou. Žihadlo má ze včeliček matka, dělnice anebo trubec. Zelnice. Správně. Děti se zabaví, je tady krásná a bezvadná muzika. Kdo byl spíš umělecky založený, mohl si vyzkoušet malování z galerií umění pro děti. Tvoříme s dětmi květiny a konkrétně třeba vlčí máky nebo fantazijní květiny. Městská část Praha 1 k akcím pro děti na svém území často využívá spolky jako jeden z dobrých způsobů, jak dětem přiblížit sílu lidské tvořivosti a vzájemnosti. Věra Dušková, Televize Praha.